Je 2.4.2024 a právě dneska začíná moje cesta kolem světa. Vyrážím po zemi do Austrálie. Moje první kroky na cestě, jak vidíte, jak celkem fouká a místy poprchává, teď zrovna celkem prší. No a tady jsou jenom nějaký kamiony, jinak auto tady nejezdí skoro žádný, no prostě OMV, znáte to. Takže asi to vidím tady na ten kruháč. Ty vole. Tak teď už legitimně chčije. Na nic, tady je ten kruháč u avionu, to určitě Brňáci znáte. A já se tady stoupnu asi do téhle zatáčky. Tady se asi zastavit nějak dá. Snad mě někdo poposune někam za Brno. A tak no. Ty vole, no jo, ještě jsem zapomněl. Mám tady v kapse magnetku. Počkej, no tak dáme tuhle. Magnetku. Takže tady na kruháči u avionu magnetka pro lidi z YouTube. Můžete se semka dojít. Je to takhle. Takže tak, to by bylo. Jinak teďka zrovna nic moc nejede. Teď jdou policajti. Tak policajti neberou mě, ale tady pana Iveco. Tak to je dobrý, to asi nechám líbit. Takže před značkou stačí, jo? Tak to budete hodné, díky. Vyrazíte do toho světa, že? Jo, jo, jo. No. Tak dobrý, tak já budu přes značkou. Jo, když budete přes značkou, bude to úplně ideální. Super. Uvidíme se cestování. Díky, díky, díky. Na stranu. Vidíte se, ona. Chci to není vidět. Je tady, jo. Jasný, no tak já jsem si to asi nevšiml. Úplně v pohodě. Tak jo. Smíte se. Naschle. Díky. Zdravím. Pojď na sedej rychle, nebo přijde zpátky. Ne, on je dobrý. On je dobrý, on je dobrý. Já vím, on tě bych uzdáš. Jo, jo. Jsi na sedačku, jo? Jo. Tak. Je to tak, pojďme. Na co jde, díky. Kam jedete, pane? Já znám, prvotně asi na benzínku, ale jedu já takhle do Podivínáš. No podívej, ne. Já jedu do Austrálie, ale... Tak člověče, tak tě hodím, no teda. Ale teďka mě bude stačit směr. Tak první stop za mnou, jsou v Podivíně. A tady za mnou je zase dálnice, takže se tam vrátím. Dobrý, děkuju Pavlovi za první stop mé výpravy. A pokračujem. No nic, a jenom bych chtěl říct, že jsou teda takový nervózní, takže možná to půjde i vidět na tom videu, ale věřím, že se to časem spraví, ale vemte si, že na tuhle cestu jsem se připravoval tady půl roku a teď prostě strašně moc lidí mě říkalo, ať nejezdím a co si, kde si a je to prostě, je to tlak, no, takže zatím to není úplně jako euforie, ale spíš nervozita, ale věřím, že se to za chviličku srovná a bude to dobrý. No a tady si myslím tohle teda sjezd na dálnici, teda nájezd na dálnici u Podivína. Tady si myslím, že když pojedu do zatáčky, takže že pojedou asi relativně pomalu a tady se dá zajet na tu zebru. Ale teďka něco jede. Pašík! Ale jezdí tady teda celkem rychle, musím říct. I na to, že měl teďka vozík, tak jel celkem rychle. Haha, tak ani jsem se nenadál a už jsou Břeclavy. Respektive opět na nájezd na dálnici. Vzala mě Evička, slečna mladá, takže ani jsem to nestihl natočit a už jsou tady, situace je furt stejná, prostě stopuju. Tak dámy a pánové, já jsem na Slovensku, jsou tady na benzínce za Bratislavou, z Břeclavy mě vzali
matka s dcerou, moc příjemné dámy, takže jim děkuju, pokud se dívají na tohle video. Jenomže na Budapešti je to na druhé straně a já jsem jako říkal, že se teda asi budu muset vrátit tady kilometr tam, kilometr zpátky, abych to nějak obešel, abych se dostal na druhou stranu, ale oni říkali ne, tady to nikdo neřeší, no tak poběžíme, no, poběžíme přes dálnici, to jsem ještě nedělal. Česky? Mluvíš česky? Yeah. Ah, nice. Hi. I'm Toby. I'm Svatě. Do you hitchhike? Yeah. Yeah, me too. It's a bad spot, really. Yeah. Bad? Yeah, I'm here for like since 4 hours. 4 hours? Yeah. It's Are terrible. You kidding? Yeah, no, I don't. No way. Did you walk here over the field? No. They dropped me off there and I just walked through the highway. Ah, okay, interesting. And where did you start it today? Today? Yeah. In Bratislava. Bratislava? Yeah. You started? I just walked here and didn't get a ride. I started at 2 o'clock. Yeah. In Brno. Where? In Brno, in Czech Republic. Ah. Maybe we could try to ask somebody in the station. Did you do that? A few times, but then I just got here because they were like, they rejected me. But we can try for a while as you wish. And do you have a plan where to sleep in Budapest or? I think just at a hostel or maybe couch surfing. Yeah. He's alone. I can ask him. Dobrý den. No, servus. Nejedete náhodou do Budapešti, do Maďarska? Rakusko. A, dobře, děkuju. Rakusko. Again Austria? Tak je. They are full probably. Let's ask this. Yeah. Dobrý den. Jedete náhodou do Maďarska? Jdeme do Maďarska, jdeme do Německa. Do Německa, no. Německa. Tak to nevadí, děkujem. Pohodě. Dobrý den. Nejedete náhodou do Budapešti nebo na Maďarsko nějak? Vědeň. Na Budapešť? Nein. Ok, šáde. Šáde. Jasný, všude kušác. Děkujem, děkujem. Dobrý den. Nejedete náhodou na Maďarsko? Jdem, ale iba tam končím. Kamkoliv. Jako fakt? Kamkoliv odsud. Tady kamarád je tady 4 hodiny už. Fakt? Jo. A kam jdete? No my jako chceme do Budapešti, ale jestli nás posunete směr Budapešti tímhle směrem, tak to bude zlatý. Fakt? Jo. A já vás můžu hodit tak jakože na hranice. No to je dobrý. Tam možno kamion, hento tamto. A to je jako kam jedete přesně? Jak se to jmenuje? Já do Rajky. Rajka? No, Rajka. Ale to máte... A tak tam je aspoň jiný nájezd, víte co? Můžeme stát i na nájezdu za hranicema. A to už je jedno, za hranicami můžete stát. Jo, jasně. Tak nás tam prosím hoďte. Jasné, jdem si něco koupit. A... Děkuju. Kamoš jede takovou jenom tour dělá, že vyrazil z Německa Budapešť a pak nějak jako přes Polsko se chce vracet nebo co. A já jedu teda daleko, já jedu až do Austrálie. Jakože stopom, hej? No víceméně, jako není to pravidlo, ale víceméně jo. Thank you. Díky. Dobré, tak držím palce. Díky. Pájte to pěkně. Dobrý. Tak, tady pán nás vzal zase jenom asi 5 minut
Ale dobrý, so we need to go there. Yeah. Tak ti Maďaři si nás tady přehazujou, ty vole, jak horký brambor. Nejedeme s nikým díl jak 5 minut. Teďka vcházíme do Mekáče, jsme tady na nějaké větší benzínce. Furt s Tobiasem. Jdeme na hajzli. Vzal nás nějaký německý děda z té benzínky a jak tam byl ještě Mekáč a jeli jsme, hodil nás až přímo do centra Budapešti a já jsem po cestě jsem si nainstaloval couchsurfing a ozval se nám jeden borec a teď jsme tady na adrese a čekáme, až si nás vyzvedne, takže celkem pohodička. Vidíte, že jsme úplně v centru Budapešti, takže jsem zvědavý, jak tady vypadají byty a jestli budu moct, tak vám to ukážu. Tak dámy a pánové, my jsme tady s Tobiasem na noční prohlídce v Budapešti. Nebudu vás tím úplně zatěžovat, ale dívejte, tohle je nejstarší dráha metra na evropském kontinentu. Tak jo, my jsme tak nějak skončili prohlídku a čekáme tady jenom na našeho hostitele a půjdeme spát, teď něco kolem půlnoci. Zítra se vidíme na cestě směr Bělehrad. So guys, what happened? Not good. I have not v téhle kapse jsou klíče od našeho apartmentu a jak si se to nedá otevřít? I hope it will. Oh fuck. Nice. Let's go. To už je dobrý ráno. Já jsem tady už za Budapeští. Jel jsem šalinou a pak autobusem. Koupil jsem si jenom tohle, protože se mě nechtělo s ničím srát. Takže já to tady jenom sežeru a jdu na to. A tohle je, dámy a pánové, realita stopování. Jestli jste si mysleli, že to vypadá nějak jinak, tak ne. 95% času buď stojíte u silnice, anebo sedíte mlčky v autě. Tak po hodině a půl jsem byl konečně nabrán, ale čekání se vyplatilo, protože jedu s takovou namixovanou rodinkou a jedeme až skoro do Bělehradu. A tady tenhle klouček tady právě přede mnou chcel do pet flašky, byl to fakt zážitek. Myslím, že nás čeká pár hodin pěkných v tomhle autě. Situace na maďarsko-srbské hranici je poněkud zdlouhavá, už jsme tady asi hodinu a posunuli jsme se o 20 metrů, ale vidíte tam za mnou světle modrou oktávku, tak ta má českou poznávačku a tady tihle, ti by mě hodili jenom asi do Novýho Sadu. Tak jsem si říkal, tak se půjdu zeptat, no a je tam, sedí tam Vasil a říkal mě Vasil, že mě hodí až do Soluně, takže pak mám přestoupit, pak až přejdeme hranice. A to teda celkem oceňuji. A tady jsou taky Pražáci. Tak tady je můj jeden odvoz a tady druhý. Akorát došlo předání věcí a jdu si na záchod a jedeme.
Tak já vám přeju krásný ráno ze Soluně. Spal jsem tady v tomhle bytečku. Vasil mě nakonec vzal teda přímo z těch maďarsko-srbských hranic až semka. A tady jsem spal. Tady jsem spal takhle na zemi, na matračce. No a dneska Vasil teda je Ukrajinec, který už ale žije 7 let v Česku, takže mluví česky. A je tady, dělají tady na bytech. Vlastně jsme tady ještě s dalšíma Čechama. Takže dobrý, já jim tady teďka pomáhám nosit nějakou podlahu. A asi se tady zdržím možná i ještě jednu noc, uvidíme. Takže já vás zdravím z krásně prosluněného ranního Chalkidiky. Právě jsme se rozloučili s klukama, s Peťou, Nikosem a s malým Simonkem. Vyhodili mě tady na benzínce. Oni jedou směr Soluň zpátky dělat nabit. No a viděli jste, jak se celá jejich rodina o mě krásně starala. Byli jsme na obědě, pak jsme jeli semka na Chalkidiky na krásný barák, kde jsme přespali. Takže teďka se dějou neuvěřitelné věci. Stopoval jsem tady ráno, jsou na Chalkidiky a potkal jsem pána asi po 10 minutách, který mě vzal touhle Hondou a jeli jsme tady k jeho bývalé přítelkyni a ta má dceru a ta má tohle auto a jestli mě někdo znáte, tak víte, že tohle auto mám rád, protože je to Seat Ibiza. Teď jsme tady byli na kafíčku a dostal jsem ještě takový zákusek tady u nich doma. No a domluvili jsme se, že ta dcera mě teďka povozí tady po Chalkidiky v Ibize, takže pěkný začátek dne a budu vás informovat. Tak to je paráda. Tak to vypadá, že jdeme někam na výlet po Chalkidiky s tímhle krásným autem a musím vám říct, že to je úplně jak kdybych seděl ve svým autě. Má to 300 nalítáno, rok 2001 a dějte se na to, jo? Tohle odpadává úplně stejně, tohle je úplně stejný jak v autě. Řekl bych, že tady máme celkem pohodičku, jsme zpátky na baráku a Chalkidiky jako začín celkem v pohodě. A na to, že jsou čtvrtý den na cestě, tak zatím jsem měl velkou pohodičku.